se tým dostal do pohody právě včas, aby si bez problémů zajistil playoff. Pak si dokázal zajistit i start v Gagarinově páru na vlastním ledě. První série proti Medveščaku. Nováček dostal lekci, Lev zvítězil 4-0. Zajímavé je, že Lev vstoupil porážkou do tohoto ročníku, do základní části porážkou na ledě Donbasu Doněck. Ale sami vidíte, kam dokázal tým pod vedením Václava Sýkory a Kariho Jalonena, který právě zmizel v šatně, dojít. No a nás čeká další pokračování této sezóny. No a v tuto chvíli předáváme slovo do útrop O2 Areny, protože náš reportér má připraven velmi zajímavý rozhovor. U mikrofonu máme pana Sýkoru. Samozřejmě ohromná gratulace k velkému úspěchu. Ten dnešní zápas byl napínavý až do posledních vteřin, ale bude se asi hodnotit nesmírně pozitivně. No samozřejmě, protože konečně jsme tu sérii ukončili, vždycky ten poslední krok je hodně těžký a zase se to potvrdilo. My jsme, bylo pro nás výborný, že jsme šli v tom zápase do vedení. Vedli jsme dvakrát, jednou 2-0, 3-1, ale vždycky v závěru třetiny bohužel nám Jaroslav snížila, tak to utkání bylo skutečně dramatický až do konce a já bych řekl, že ten náš výkon gradoval právě v té poslední třetině, posledních 10 minutách, kdy kluci do toho dali všechno a bylo vidět, že v to vítězství věří a dělají pro to všechno. Takže jsme strašně rádi, že se nám to povedlo ukončit už dneska a že ta série dneska skončila. Zaslouženě si myslím, že kluci dostanou nějaký volno a začneme se připravovat na další sej. Jak dlouho to volno teď bude trvat a kdy se přeorientujete na finále? Tak teď myslím si, že budou asi 2 dny volna a pak se začneme připravovat už na dalšího soupeře, sledovat video a trošku zmapovat tu jeho hru a co nejlíp se připravit na finále. Díky, jak se v něm daří. Takže odpočinout, připravit a hurá na finálového soupeře. Nám nezbývá, než se s vámi rozloučit. Od mikrofonu vás zdraví Standa Jantoš a Ondřej Voršilka.